Dneska se podíváme na jeden dopis, který na začátku vypadal, že mě někdo něco nabízí. Lucie, mám takovou pro mě zajímavost. Koupila jsem si galvanickou žehličku. Chtěla jsem především řešit metličky, proto jsem si žehličku koupila. Velkým překvapením pro mě je, že mi příjemně změkly nohy. Když na ně vyvinu tlak, zmačknutí mě nebolí, oproti tomu dříve. Nohy jsou vlastně stejně jako celé tělo dost bolestivé. A teď otázka, kvůli které píši, že žehlička zřejmě umí povolit fascie. Vážně jsem to vůbec nečekala, ale tělo se v podstatě stalo dost bolestivým, jakoby stále namoženým. Takže tlak v pohodě, ale jinak vím o každém pohybu. V noci mě to i budí. Je toto při uvolňování fascií možné? Ještě musím zmínit, že jsem donedávna všechny emoce držela na uzdě, nic jsem si nikdy nedovolila prožít. Myslím, že se toto všecko neprožité uložilo do fyzického těla. Proto ta bolest, je to možné? Tak velmi zajímavý dotaz tady a já říkám ano, je to možné a tak jsem si vyhledala, co je galvanická žehlička, protože jsem teda netušila, že už jsme tak daleko, že umíme se žehlit. Tak galvanická žehlička pro ty, co nevědí, tak je vlastně použití galvanického proudu k tomu, aby se vám vyhladily jak vlastně vrásky, akné, vlastně to hloubkové čištění. A zajímavé na tom je, že vlastně zase jsme u toho proudu, aspoň pro mě, protože já vám vlastně celou dobu tady na kanálu říkám, že vlastně tělo, které je zdravé, tak je vlastně hodně elektrické, hodně elektricky vodivé, hodně vlastně plné toho dechu, takže toho dechu života, což je doslova taková elektrická síla v nás. A tady je galvanická žehlička, která umí vlastně jít proti stárnutí pleti a umí vlastně spoustu, řekněme, jiných věcí. Vy si o tom určitě přečtete, pokud vás to zaujalo. Ale teďka, proč je tam to tělo bolavé nebo bolestivé? My kraniosakrální terapeuté tomu říkáme zahlcení, proto v naší práci platí méně více. Ono je to tak, že vlastně my učíme nervový systém, aby si dokázal udržet osy těla při osteopatii, aby si uměl udržet volný proud vlastně dechu života, což znamená vlastně proudění v mezibuněčných prostorách. A to je pro nás to důležité. My když máme třeba týdenní vlastně kemp, jako jsme teď před týdnem měli, kraniosakrální osteopatie, tak neustále se masírujeme, protože se to navzájem učíme. A musíme to prokládat i kraniosakrální jogou, anebo doporučuju, aby ty lidi prostě šli večer někde se projít do přírody, zaskákali si, prostě to tělo nějak proproudili. A je to proto, protože jak často vlastně hodně na sebe saháme, zatímco kraniosakrální terapie se dělá jednou za měsíc, aby skutečně to tělo mělo šanci, ten nervový systém se ponaučit vlastně z toho nového nastavení, tak tady je to úplně na něj, řekněme, velký nápor a právě dochází k tomu zahlcení, že potom v neděli, když už ty děvčata jedou domů, tak hodně cítí vlastně celé tělo. A je to proto, protože z mezibuněčných prostor vlastně se nám uvolňují nejenom informace, ale doslova i chemické látky, které tam byly v nějakém fulkru, to je vlastně takové zauzlení té tkáně, která napíná tu fasci, je to takový uzlík doslova, a vy když to vlastně odbouráte něčím a je úplně jedno, jestli je to kraniosakrální terapie nebo galvanická žehlička, anebo to rozválcujete takovým šíleným nápadem vlastně těch válců špičatých, na kterých se leží a používají se třeba i v józe, což já teda úplně říkám ne, protože si opravdu natrhnete nebo vlastně řekněme velmi nešetrné je to zacházení s tou fasciální tkání a když prostě budete to
dělat dlouhou dobu, tak vznikají mikroruptury a prostě není to vůbec vlastně vhodná věc dlouhodobě, tak tady ta žilhlička vlastně pomocí proudíků nám dělá to, že uvolňuje tyhle mezibuněčné prostory. Což na jednu stranu vypadá velmi dobře, je i dobré, ale dochází k zahlcení, když se to dělá víc, než vlastně by se mělo. Takže i naše, řekněme, krása by měla maličko jít krok za krokem, ne abyste hnedka chtěli všechno a vlastně si válcovali celé tělo žehličkou, ono opravdu může dojít k tomu zahlcení. To zahlcení potom musí nějak zpracovat samozřejmě vnitřní orgány, musí nějak ty látky odejít z těla. A většinou se to připomíná stagnací v tkáni, protože stagnace v tkáni se projevuje bolestí. Takže pokud vlastně to, co tam je, stagnuje, pokud se třeba málo hýbeme, protože tady by vám skutečně pomohlo nějaké klepání, skákání, proproudění toho těla, tak by ty látky mnohem lépe šly pryč. Je to vlastně i takový jeden ze způsobů, kdy si třeba ty nohy a vlastně sprchujeme střídavě teplou a studenou vodou a ono dochází k tomu, jak vlastně se ta kůže nebo i ta vlastně struktura pod tou kůží vlastně díky vystavení teplu a chladu, tak ona pracuje a díky tomu se rozhýbává. Takže my potřebujeme se rozhýbat, potřebujeme vlastně to vydat pryč, takže méně je více. S tímhle já vlastně taková dobrá myšlenka na zamyšlení pro vás všechny, kdo pracuje s fasciemi, že nám opravdu by nemělo jít o to teď udělat plné proudění, ale mělo by nám jít o to postupně se k němu dopracovat tak, aby vlastně ten mozek už to plné proudění nechal, aby to naše tělo nebylo líné a tam působí gravitace, co se týká vlastně těch fasciálních tkání, tak je to v neustálém pohybu, jak vy se pohybujete. Proto když vlastně máme nepohyb, tak tam vzniká adheze, tedy přilnavost té tkáně. To znamená, že se ty fascie přilepí k sobě. A děje se to třeba u pacientů, kteří vlastně leží, ležáci, a vlastně ta fascie skutečně má úplně jinou strukturu. Vykazuje spíš strukturu přilepenosti takového 2D než 3D, než té plastické, nádherné krajiny, ve které vlastně všechno mezibuněčně proudí. Takže zamyslet se nad tady tím, a já se někdy jako směju, protože vždycky říkám kolagen, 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 a ono to opravdu platí i tady, že ve chvíli, kdy vlastně řekněme my si ty vrásky odstraňujeme z toho obličeje, tak my se málo zamýšlíme o tom, vlastně, že tohle mají i ty vnitřní orgány. My to vidíme jako na pokožce, vidíme to jako na vrchu, ale ono nám to něco říká vlastně o struktuře, která je uvnitř. A my si můžeme gely napatlat na obličej, můžeme si nějaké chemické látky z přírody i třeba dát, aby tam nebyly ty vrásky. Ale vlastně takhle vrásčitě vypadá ta krajina vnitřní, doslova, jo? Takže je hodně jako, když to potažmo, tak jako přirovnám, udělat něco pro celé tělo, nejenom vlastně na tom povrchu. A myslím si, že elektrickou energii doslova my používáme už teďka v hodně oblastech a je to proto, že nám samotným slábne. Když jsme v přírodě, tak najednou prostě cítíte, že všemu je líp ve vašem těle, doslova. A když mám teda nakonec to nějak shrnout a říct, co s tím, že mě bolí tělo po tom zahlcení. Zkuste každý den klepat na tělo, čili vlastně poklepovou masáž, plácání na tu tkáň, která kde bolí. Jo? To všechno dokáže vlastně tu tkáň rozproudit, aby ta stagnace látek, které tam jsou, aby se to poslalo dál, aby to volilo objízdné trasy a ne, aby to stagnovalo a vlastně v tom těle bolelo. Takže fyzická aktivita úplně, úplně bezvadná, ale taková ta opravdu klepající, tančící, skákající, prostě hodně vody,
voda taky vlastně pomáhá odplavovat, řekněme, z těch fasciálních tkání vlastně všechno, co tam stagnuje. Takže když máme i málo vody, tak máme potom zánětlivé procesy a ty zánětlivé procesy vznikají právě na základě stagnace v těch mezibuněčných prostorech. Jo? Takže vidíte, jak to je spolu vlastně všechno propojeno. Je úžasné, že si všímáte takových věcí, jako že vám tohle dělá ta galvanická žehlička, a zase jste nádherně i řekla, že existují nějaké dostačující podmínky, což do jisté míry mě zas nabádá k tomu, buďme a vnímejme sami sebe. Určitě je perfektní, že vám galvanická žehlička pomohla, já jsem to nikdy neskoušela, ale třeba až mě začnou vadit moje vrásky, přece jenom už mě bude 50, ale já zase mám ten kolagen. Takže velmi dobré je vlastně si doplňovat i ten kolagen, který udrží tu strukturu v tom 3D, aby ty látky mohly velmi dobře vlastně proudit. A třeba když bych pracovala s touhle galvanickou žehličkou, tak bych určitě si ten kolagen, ten Geloren, já to tady řeknu, pro koníky dávala. Jo, jste jako malej kůň, tak si prostě dáváte dávky jako malej kůň a funguje to naprosto bezvadně na doživení tkání. Takže vidíte, že to zahlcení je vlastně normální, že se děje, když se udělá třeba špatně kraniosakrální terapie, když se udělá přílišně, když ten terapeut je vlastně, řekněme, chce odvést perfektní práci, ale je tam příliš dlouho, než má být v té struktuře, tak pak to tělo můžete se cítit jak zbytí a je to vlastně spíš neskušenost toho kraniosakrálního terapeuta, když se to takhle děje, protože my se na to neustále vlastně vracíme, připomínáme si tu správnou terapeutickou práci, tak aby si lidi nenatahovali vlastně maséři na sebe toho člověka, takže taky víme přesně, jak se k tomu postavit, aby vlastně tam docházelo k tomu nádhernému, milujícně laskavému poli, které se násobí mezi dvěma bytostmi, a ne, aby vlastně házeli špínu jeden na druhý. Takže takovýhle vlastně stav těch věcí je, že ano, můžete skutečně cítit zahlcenost a ta cesta ven je, já bych teď přestala na chvíli žehlit žehličkou a dala bych tomu tělu čas, protože tělo je moudré a tělo si dokáže s těmi látkami poradit a dokáže si je odvést, když vy mu to dovolíte. A když ho dál budete vlastně zahlcovat. A když jsem si něco přečetla ještě o té galvanické žehličce, tak zajímavé je, že se tady píše, že vlastně to bude působit víc a dohloubky, čím častěji tu žehličku budete používat. A je to právě proto, že vlastně se tam čistí jako hlubší, jak je to ta 3D struktura. Takže skutečně teď chvíli ustaňte, nechte to tělo vlastně proproudit, dejte tomu týden, dva, uvidíte, jestli se něco začne měnit, a skákejte, klepejte, třeste, poklepová masáž, velmi dobrá vlastně na všechny tyhle části, a možná vám nějakou poklepovou masáž natočím, abyste viděli, co vlastně všechno je možné s těmi našimi fasciemi provádět. Takže mějte se a smějte se, no a ať to zahlcení brzo přejde.